hranici 90 odřízených zápasů. A čekáme na úvodní hvist, který přišel právě teď, a Mladá Boleslav také dostala možnost první útok. Svoji levou stranu defenzívy boleslavští učebnicově zavřeli, a tak Slávy z této zkouší přes provoda. Dobře na Valema! A pase s Dniprem, samozřejmě Valem měl i trochu toho štěstí. Teď si fantasticky našel ten prostor, provod o něm dobře věděl. Myslím, že to je trochu obžaloba boleslavské defenzivy tohle. V dispozici je to sedmý rohový kop sešívaný v dnešním zápase. Provodová rozehrávka na první tyč. Tam ale uplatnil svoje centimetry Benson Sakala. Další balon, který letí před mladou boleslavskou bránu, a Muhammed Tyžany otevírá skóre. Další skvělé střídání slávistů. Báječný centr je potřeba také říct. Tuhle situaci ještě zvládla Mladá Boleslav ubránit, ale pak tam Lukáš Provod poslal další kouli. A máme Tyžany. On uplatnil svoji robustní postavu. Velmi dobře si vedl v tom osobním souboji. Přetlačil tam protihráče Ševčík. Má před sebou volný prostor. Má tam Van Biren, má tam Tyžanyho. Van Biren ve velké šanci a proti němu skvěle zasáhl Matouš Trmal. Dvojice Zafeiris Holeš vytvořila tuhle přesilovou situaci, kterou skvěle užil Ševčík, tam se zapomněl jeden z boleslavských zadáků, takže Van Birenovo postavení bylo prosto v pořádku. Extra polemizovat, ale Udoch Ogbu prokazuje v úvodu té aktuální sezóny, že je velkou slavistickou oporou zadních řad. Tady ale pozor na zakončení, do kterého se tam tlačil David Šimek. Mladá Boleslav by chtěla penaltu. Záběr jako z juda, ale z obou stran. Je konec. Jan Machálek, naposledy výsledek dnešního zápasu je spečetěn.